secret. A lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes a girl in a world out of nowhere. Coming back to save the day. Velrybí večírek. Oh, tak tomu říkám nádherné jídlo. Vyřezávat ozdoby z jídla je plýtvání. Mají sklenice ve tvaru velryb a brčko trčí z čenichu. Ale je tu i spousta dalších moc pěkných věcí. No viď, jsem ráda, že budem zpívat na téhle charitativní plavbě Zachraňte velryby. Jasně, velryby, jo. To jsem měla taky na mysli. Tihle lidé mají slabost pro zvířata, že jo? A zdá se, že Ariana má slabost zase pro něco trochu jiného. Neboj, dědo, dnes velryby uvidíme. Plavba by měla vést přímo přes její trasu. Ano, to místo znám velmi dobře. Zůstaň tady, dědo. Já se dojdu zeptat, odkud bude nejlepší výhled. A neboj, když se trochu zdržím. Chci to zjistit důkladně. No víš, vztah lidí a velryb je starý už tisíce let. Vlastně někteří lidé mluví velrybsky. To je velrybsky dobré ráno. Nebo je to prosím, nežer mě? Jedna z toho určitě. Nebo to je, kterým směrem je sever. Nějak zapomínám. Hele, měli bychom si naskoušet kroky. Ano, okamžitě. Amaru, mohl bys? Wake up, Dari. Get up, ready. To the music revolution, baby. Warm up, stand up, yeah. Reach out for the music revolution, baby. Everybody knows it, everybody shows it, everybody. Talie! Ukazuješ až při refrénu. Já netančím, ukazuju, tvůj medailon. Kdo chce pomoct? Rychle, rozdělíme se a prohledáme loď. Tak jak? No, nic než pasažéři usrkávající koktejly. Viděla jsem lidi, co si dávají druhou rundu. Toho, kdo potřebuje pomoct, musíme najít kouzlem. Hele, podívejte na Iris, přemýšlí jako princezna kouzel. To je výborný nápad. Páni, takový kouzlo existuje? Já jsem jenom hádala. Jedno znám a zní krystal okátum. Předpažte ruce, tím kouzlem uvidíme světlo. Krystal Okatum! Vidíte to světlo? Dovede nás k osobě v nouzi. Je to někdo pod vodou? Ne, Amaru. Potřebujeme někoho, kdyby nastal problém. Krystal Eris! Je, hezký. Princezny chodí do vody stylově. Zůstaň tady, Amaru. Budeme zpátky dřív, než mrkneš. Krystal Flucium! Hezky. Víš, že jo? A zmizí hned, jak se dostaneme do vody. Teď takhle skřižte ruce na prsou. Zásadně nohama napřed. Tolik bezpečnostní pravidla.
tady dole, je to krásný. Jsem jak mořská pana. To jsou takové dívky s rybým ocasem, které čistí moře. To je vrak parníku Valentino. Byl velmi slavný, potopil se tak před 40 lety. Všichni vyvázli zdraví, ale vrak nikdy nevyzdvihli. Vždy mě překvapí, jak je pozemské cestování primitivní. To je ten kluk z lodi! Téměř mu došel kyslík. Ztratil vědomí. Musíme něco udělat. Kdybychom nebyli pod vodou, šlo by dýchání z úst do úst. Radši to zkusíme. Já to risknu. Počkej. Vytvoříme krystalovou bublinu kolem lodi. To bude rychlejší. Krystal atmosférum! Co se stalo? Spadl na tebe ten stůl a uvěznil tě tu. Hele, vy jste ty holky, co tam zkoušeli. Hezká píseň. Díky, já ji napsala. Ale víš, je to společná práce, já ji napsala. Co tady dole děláš? Hledám ztracené rodinné šperky. Dědeček s babičkou byli na lodi, když se potopila. Zachránili je, ale ty šperky se nenašly. Tady je má babička ten den, kdy loď vyplula. Dědeček je hledal celý život, ale teď řekl, že už je moc starý. Poslední dobou bývá smutný. Chtěl jsem ho překvapit. To je sladký. My ti pomůžeme. Já jsem Ariana. Timothy, myslím, že mi došel kyslík a teď můžu dýchat? Pořád jsi bezvědomý. Já jsem krásná snová mořská pana, kterou potkáš v lidské podobě a zamiluješ se do ní a... Hele, nebude ti dědeček náhodou hledat? Musíme ho zazvrátit na loď. To je úžasný. Lepší bys nesehnal. Poslední model. Nasaď si to a já ti vezmu nahoru. A kdybys potkal velryby, můžu tě cestou naučit jejich řeč. Tohle je velrybsky. Přicházím v míru. Krása. Ale mám pocit, že všechno, co děláš, je krásný. Teď tě vezmeme zpátky na loď. Po těch špercích se mrkneme. Malíčkový slib. Nebo to stvrdíme pusou. Maličky stačí. Přísahám na všechny krásy Volty, že ti tvoje šperky vrátíme zpátky. Co je Volta? To je nová značka aut. A pojďme odsud. Jak jste dostali tu loď z mořského dna? Opravdu složitě. S pomocí pingpongových míčků. Moc se ptáš. Zamilovala by ses i do sochy, kdyby byla dost pěkná. Ty jsi nějakou viděla? Je tady dole? Děkuju moc, Iris. Rádo se stalo. A neboj se, ty šperky najdeme. Timothy, kde jsi byl? Promiň, dědečku. Hledal jsem rodinné šperky, ale nenašel je. Tohle má určitě po mně. Timothy, ty jsi pro mě mnohem důležitější než jakýkoliv šperk. Ty jsi ho přivedla zpět, že? Bylo mi potěšením. A kdo ví, možná vám dnešek ještě přinese překvapení. Naschle. Amar. Ne, Amaru, já se nevrátila pro tebe. Ty musíš zůstat, ale když jsi tak hodný... Na! To vypadá zajímavě, že ano, Bíče? Zdá se, že se nám tu naskýtá příležitost. Pane, právě jsme trénovali bojové akce. Balancování ve stojce je klíčem... Ticho! Podívejte na tohle. Iris je úplně sama a plave hluboko k mořskému dnu. Dívky se rozdělily. Vy dva si vezmete Arianu a Tálii. Pro tentokrát to bude fair boy, 2-2. A co Iris?
My bychom je zvládli všechny. Postarejte se o Arianu a Tárii. Pro Iris pošlu někoho speciálního. Jdeme na to, můj pane. Již brzy budou ty hloupé holky pohřbeny na dně moře. Timothy bude mít takovou radost, až se vrátíme a budeme zářit celé pokryté vodou a šperky. Timothy, chceš, abych já měla babičin diamantový zásnubní prsten jako projev díku? Ani se neznáme. Věřím, že s Timothym budete žít navěky šťastně až do chvíle, než potkáš dalšího kluka snů, ale můžeme se soustředit na hledání. Hned mě pust! Iris! Krystal Offensio! Pozor! Krystal Everest! Iris, princezna z Efedie! Cvičili. Můžeme? Vytvořili, je zničí. Je konec a já nikdy nepolíbím kluka. Co s velrybami? Hej, velryby, mohli by pomoct. Krystal instrumenta! Podívejte na toho prťouse. Přišel si zachránit princezničky? To ví, že jo. No to ví, že jo. Mephisto, přestaň!
Proč? Ty se toho snad bojíš? Potřebuju ten pravý nástroj. Myslím, že nás pozvali na svačinu. Měli bychom se vrátit na loď a odehrát tu píseň. To nejde. Nenašli jsme ty šperky. Ahoj! Jo, a mohl by mezi nimi být zásnubní prsten. To nic, chci říct, jen nic. Kéž bychom věděli, kde je ta babička ztratila. Škoda, že nemáme další kouzelné světlo, aby nás tam dovedlo. Tohle kouzlo funguje jenom na lidi. Ale existuje způsob, jak si tu trochu posvítit. Jak to myslíš? A? Slunce! Žetálie! Vyzvedneme Valentína! Ale jak? Vědci to zkoušejí léta. Ti ale nemají kouzla. O, jasně, jo. Znám kouzlo, ale je obtížné. Pokud budeme spolupracovat, zvládneme to. Musíme se soustředit. Jasně. Co nejhoršího se může stát? Celá loď může schořet na popel. To se mi málem povedlo. Ale to se nestane, když budem spolu. A nemyslete na nic z toho, co jsem teď říkala. Jistě, už na to vůbec nemyslím. To kouzlo zní Crystal Appendium. A musíte myslet na něco lehkého. Máš na mysli pírka, balonky, motýlky na květech? Šetři si to napak. Můžem? Crystal Appendium! Ty měl pravdu, když hledal pod stoly. To je kámen proroctví. Páni, pomoc druhým je báječné, ale kámen proroctví neuškodí. Aspoň, že se nedostane do rukou Gramorovi. To snad ne! Jen drobný neúspěch, Píče. To si pamatuj, zničím Iris dřív, než se do koruny dostane další kámen. To je prostě úžasné. Jak jste to... Myslím, že to má co dělat s ping-pongem. Jo, asi tak nějak. Na lodi jsme našli něco, co nejspíš patří vám, pane. Našli jste je. Já myslel, že jsou ztraceny navždy. Taková krása a tolik vzpomínek. Ta loď bude plná vzpomínek, které by lidé chtěli zpět. Výborný nápad, Timothy. Je tak šlechetný, vždy myslí na ostatní. No a teď bych si rád poslechl tu vaši píseň. Malem jsem zapomněla. A budeš se dívat? Dívám se na tebe od chvíle, co jsem tě viděl projít po palubě. Herečku si nech na vystoupení. Publikum je připravené, my jsme také. Nástroje, jak by jsme. Ale počkat, kde je Amaru? Někdo zjedl všechny dezerty a také všechno pečivo. Necháme ho spát. Ti lidé chtějí něco sladkého, tak jim dáme sladkou písničku. Můžeme, Lolly Rock? Dobrá, kdo je připraven to roztočit pro velryby? Jo, my všichni! Tahle bude pro Timothyho, jeho dědečka a parník Valentino.
Revolution, baby. Everybody has it. Everybody has it. Everybody. Move your feet on the dance floor. Dress up, starry. Diamonds shining. Star girls party. Start a revolution. Českém znění Patricie Soukupová, Terezie Taberiová, Rozita Erbanová, Robert Hájek, Milada Vaňkátová, Daniel Krejčík, Radek Valenta, Petra Hobzová a další. Překlad Barbora Jarošová-Kinská. Produkce Jana Trefná. Zvuk Martin Václavík. Dialogy a režie Vladimíra Vildová. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2015.